hustá a tichá. Ale ve tmě něco fliká. Ale co to tu tak trčí? A tak strašlivě to drčí. Kdo pak jsi osoba? A proč tak pláčeš? Pro koho? Já jsem trubička, stočená. Bylo jsem to odložená. To francouzský kuchař. Byl to pěkný. Trubičkář. Nechal mě tu novou spas. Kovář dal mu ránu. Podpás. Jsi ho ženou, pratky měl. A mě to takhle zapomněl. Nevím, jak se dostat domů. Ustalo si to u... stromu. Ale to je nesmysl. Nabohneš a co ty víš? Pak se celá rozdrobí. V Hořicích ti bude hej. Kom už nepláč, jen se směj. Máme tu spoustu tradic. Tak budeme mít jednu na. Upečeme spoustu dětí a ty se do světa rozletí. Budeme známí až ve Francii, kde jim steky puknou žíly. Bude nás znát celý svět, turisti nebudou hladově. A co tvůj hlavní kostovec? Ale to je jeho věc. Co na to? Odpověď má, že není. Zůstanu tu. Zítra se může vzít. Vezmeme se v kostele, nevylezem z postele. Kostele se proslavili, Francouzi se rozlobili. Byli oba navždy spolu, ve štěstí a také volu. A to je konec pověsti, jak dva přišli ke štěstí. Příště zprávy z výpravy, jak dělá trubka do Prahy.